Dobrý den, já vás zdravím. Teď nějak po dobu budeme mluvit o rybách a začneme mluvit o kaprovi, takže kapr obecný. Kapr patří mezi kostnaté ryby. Některé ryby mají kostru chrupavčitou, to jsou i ryby seterovité, ale většina ryb má v současné době kostru kostnatou. Ryby jsou velmi pestrá, velmi rozsáhlá skupina, kterou bohužel nemáme tak úplně prozkoumanou nebo až tak úplně do nich nevidíme, protože žijí v prostředí, které pro nás není úplně typické. Ale po těch několika hodinách, kdy se budeme rybám věnovat, tak snad nám budou o něco blížší. Tělo ryby, tělo kapra, takže skládá se z hlavy, trupu a ocasu, nemá krk. Tady tohle to je hlava. Hlava vlastně končí v rovině skřelí. Potom máme trup. Trup končí v místě, kde je, nebo kolmo, na místo, kde se nachází řitní otvor. A potom ta poslední část je teda ocas, takže hlava, trup, ocas. Tady je to vidět ještě možná lépe, takže tady v rovině skřelí hlava, tady v místě vylučování, místě zakončení střeva, místě řitního otvoru trup a to, co je zatím, tak je ocas. Má hydrodynamický tvar, tohle je teda pstruh, mají hydrodynamický tvar, takový protáhlý, který umožňuje dobře rozrážet vodu. Mají ploutve, ty ploutve jsou párové a nepárové. Nejčastější kombinace je ta, že mají dvě párové ploutve, to znamená ploutve prsní, to je tady, druhá je tady. Potom jsou to ploutve břišní, tady a tady, takže to jsou ty párové, prsní, břišní, párové. A potom ty nepárové, to je hřbetní, ocasní a řitní. Někdy můžou být některé z těch ploutví znásobené třeba u tresky nebo u okouna, tak potom se na to časem podíváme. Jednak ty ploutve slouží jako zdroj pohybu a jednak slouží k manévrování. Tak, to máme anatomii, orgány, k tomu se ještě dostaneme. Povrch těla. Povrch těla tvoří kůže. Tady vidíme detail kůže. Tady vidíme detail kůže se šupinami. Ty šupiny mohou mít různé tvary. Tady tento typ šupin ještě patří ke žralokovi, ale ty nejčastější tvary rybích šupin jsou teda tady tyto. U kapra jsou tady ty cykloidní a není potřeba si pamatovat, jenom abyste věděli, že ty šupiny můžou mít různé tvary. Jsou to přeměněné kosti, takže kostního původu a podle těch šupiny je možné i určovat stáří ryby, protože ryba vlastně roste celý život a s tím, jak roste, tak postupně přirůstají i ty šupiny. Možná vidíte, že je tady něco jako letokruhy, takže postupně s růstem ryby se zvětšují ty šupiny a podle počtu těch letokruhů můžeme určovat stáří ryby. Ale je to složité a není to úplně jednoduché a není to úplně přesné. Jak vidíte tady na tom obrázku, tak ta ryba se leskne. Je to proto, že slizové žlázy na povrchu těla produkují sliz. Ten sliz má několik funkcí. Je to jednak ochrana před vodou, když vy se ponoříte na nějakou dobu do vody, třeba do teplé vany, tak víte, že se vám z kůže tak jako schrabatí, zvraští. A ten sliz má teda jednu z funkcí, že vlastně chrání tu rybu před působením vody. No ale také je to ochrana třeba před bakteriemi, predátory nebo i před zraněním, protože snižuje tření, třeba když ta ryba proplouvá mezi kameny, tak aby nedošlo k tomu, že se poraní. Tak, tady máme takový zvláštní orgán, který je na kůži, je to proudový orgán, patří ke smyslům a my jsme o něm mluvili už u žraloků, u paryb, je to vlastně orgán, kterým ta ryba vnímá pohyby vody, vnímá proudění vody. Opora. Opora těla je kostra, jak už jsem říkala, kapr patří mezi kostěné ryby, kostnaté ryby, takže kostra je kostěná, na rozdíl třeba od žraloků, kde je teda chrupavčitá. Základem je páteř složená z obratlů, tu máme tady, takže páteř složená z obratlů. No a potom má velké množství kostí, má žebra. Některé kosti ani nemusí navazovat na ty ostatní, jsou vlastně mezisvalové, takže páteř z obratlů žebra. Vidíte, že má kostěnou lebku, i ploutve jsou vystužené, takže i ploutve jsou vystužené takovými, mohou mít tady kostěné paprsky, je to vidět, jo, takže vystužené ploutve. No a už jsem říkala, že ta kostra, stejně jako ryba, tak roste celý život, ryby vlastně přirůstají celý život. Pohyb ryby je umožněný díky svalům. Svaly ryby, když jste jedli někdy rybu, tak jste si určitě všimli, že ty svaly jsou uspořádané do takových jednotlivých úseků, které vypadají jako obrácené písmeno V. Tady je to vidět, takhle uspořádané svaly. Toto je plynový měchýř, který napomáhá k
pohybu, protože vlastně tu rybu nadnáší, vzniká jako vychlípenina hltanu, takže původně vychlípenina trávicí trubice a ryba si ho musí nějakým způsobem naplnit vzduchem. Buď teda přímo ten vzduch poliká, anebo má tu stěnu velmi dobře prokrvenou a dokáže přijímat plyny přes tu prokrvenou stěnu. Tady tohleto je dýchání. Ryby dýchají žábrami a ty žábry jsou kryté skřelami. Tady zrovna ty skřele nevidíme, tady vidíme jenom žábra. Takže tohleto jsou žábra, ty skřele jsou tady jako kdyby odhrnuté. Tady na tom, tady vlastně tady u těch ryb je vidět, jo, tady tohleto jsou ty skřele. Tak, tady tohleto jsou skřele. Takže aby jsme viděli ty žábra, tak musíme ty skřele oddělat, odhrnout a když je odhrneme, tak teda vidíme dovnitř, vidíme ty žábra. Žábra jsou vlastně takové červené lupínky, červené jsou, protože jsou bohatě prokrvené a bohatě prokrvené jsou proto, že tady na těch žábrech dochází k výměně plynů mezi vodou a krví. Do tlamy ty ryby neustále nabírají vodu a ta voda proudí tady těmi otvory a potom prochází ven. A jak proudí kolem těch prokrvených plátků, tak vlastně tady na těch žábrech, na těch prokrvených plátcích dochází k tomu, že voda, která přichází, tak obsahuje velké množství kyslíku, obohacuje ten kyslík a potom ta voda odchází. Bez sníženým množstvím kyslíku odchází pryč. Jo, takže kyslík z vody přechází do krve a zbytek té vody potom odchází přes ty žaberní otvory ven. Tady máme krevní oběh ryby nebo cévní soustava. Cévní soustava srdce je jednodušší, než je srdce ptáků nebo savců nebo i obojživelníků, to si potom ukážeme. U těch ryb se v podstatě srdce skládá jenom ze dvou částí a to je předsíň a komora. A tady z těla přichází krev, která je bez kyslíku, protože vlastně ty tělní tkáně ten kyslík spotřebují. Bez kyslíku krev prochází předsíní komorou a je hnaná do žaber. V žábrech víme, že tady prochází voda, ta voda dodává té krvi kyslík, který je v té vodě rozpuštěný a okysličená krev odchází zase do celého těla. V těle se ten kyslík odebere v tkáních a ta krev, která je bez kyslíku, tak se potom znova vrací zpátky do toho srdce a takhle se to pořád opakuje. Takže do srdce, do žaber, okysličená do těla, odkysličená zpátky do srdce. Tady to srdce máme, abyste věděli, kde to srdce je. A tady máme ještě ty žábra, jsou tady vidět ty žaberní lupínky. Další věc je trávicí soustava. Takže trávicí soustava nemají, ryby nemají jazyk, nemají funkční jazyk. A někteří mají zuby, třeba tady u té štiky, tak má zuby v tlamě. Někteří třeba u toho kapra, tak mají útvar, kterému se říká požerákové zuby, to je vidět tady na té kostře. Takže tady se díváme vlastně dovnitř té ryby, dovnitř ústního otvoru a hluboko v tom ústním otvoru mají požerákové zuby, které slouží třeba k drcení potravy. Nejsou to jako zuby, spíš to slouží k drcení. Potom ta trávicí soustava pokračuje žaludkem, střevem a odchází nebo končí konečníkem. A to je vidět tady. Jo? Takže ústní otvor, jícen, žaludek, střevo a řitní otvor. Tady máme játra. Vylučovací soustava, takže vylučovací soustava má ledviny, močový měchýř a otvor, kterým vylučuje tu moč. Vylučovací soustavu si myslím, že si nemusíte pamatovat. Teplota těla u ryby je proměnlivá, takže nemá stálou tělesnou teplotu, ale tělesná teplota té ryby se mění podle teploty prostředí. No a zbývá nám rozmnožování, takže rozmnožování oplození je vnější, na rozdíl od žraloků, kde jsme měli oplození vnitřní, tak ryby mají oplození vnější. Nejčastěji jsou odděleného pohlaví, nebo převážně jsou odděleného pohlaví, to znamená, že jsou samci a samice. Samice se nazývají jikernačky a tvoří jikry.
Tady máme fotku z umělého výtěru, jak vlastně, aby se uměle dali vychovat ryby, tak se ta ryba, jakože se ty jíkry z ní v podstatě vymačkávají. Tohle to jsou vlastně jíkry, tady jsou jíkry pod mikroskopem, takže tohle to je samice. No a tady máme samce, tomuhle se říká mlíčí, zase je to umělý odchov. V přírodě tohle to funguje přirozeně, takže v přírodě při tom tření, rozmnožování se nazývá tření, takže při tom tření se vylučují ty jíkry a vylučuje se to mlíčí, spojí se to všechno dohromady a vzniká plůdek. A potom se dále vlastně vyvíjí ta ryba, která celý život roste. Tak, já si myslím, že tohle nám na úvod k rybám stačí, takže já s váma loučím a těším se na příští online hodinu.